Krásný středeční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, mý drazí Slované a vlastenci. Moc vás při zapadajícím slunci vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv a pevně věřím, přátelé, že dnešní den obzvlášť jste měli úspěšný, že se vám všem dařilo, tak jako Donaldu Trumpovi aspoň. A jdeme na zprávy. No nemůžeme to vynechat, to samozřejmě nelze. To znamená, vyhráli obyčejní lidé, obyčejní Američané nad lží a nenávistí, jak by řekl Václav Havel. Jo, to znamená, ten mainstream, který tady celou dobu nadržoval Harrisové, tvrdil, jak vede, ještě v 2:30 ráno ji v podstatě už prohlašovali za vítězku a tak dále. To mě pobavilo. Přitom už den předtím v našem čase 22:30 byly první průzkumy a ty říkali 49 Trump, 47,2 Harris, takže už to mohlo předznamenat, že to nebude tak, jak se nám tady vykládá, proto jsem dával odkazy na americká média, ale nikoli v ta mainstreamová, ale ta nemainstreamová nebo méně mainstreamová, jako je Fox a tak dále. Takže Donald Trump vyhrál oparník. Přejel jí takovým způsobem, že to nemá obdoby v historii Spojených států amerických, je tam několik prvenství, to znamená navrátivší se prezident po pauze, to jako mě teď nenapadá žádný jiný, když tak, přátelé, si vás takhle z hlavy někdo napadne, tak mi ho napište. Notabene v tom věku, v kterém Donald Trump je, to je třeba jedna z věcí, která jako mě trochu vadí, jo, protože to sebou nese úskalí, ale jak říkám, v tomto názoru asi budu v menšině. Každopádně vyhrál jak na ty hlasy, které nutně potřebujete, abyste se stali prezidentem, to znamená na volitele 270 a více, tak vyhrál úplně oparník, ale hlavně i na voličské hlasy, jako celkové hlasy. Takže to jsou docela zajímavé záležitosti, protože všechny ty predikce hovořily úplně jinak, hovořily o naprosto těsném souboji, o tom, jak v podstatě to spíš má ta Kamala a tak dále. Ovšem sáskové kanceláře, a na ty bych se zaměřil, protože když se podíváte na poslední volby a sáskové kanceláře, tak se moc nepletou teda. Jo, to znamená, ty dávali dokonce 67%, 63% bylo nejméně, právě pro vítězství Donalda Trumpa. Ten kurz byl, já nevím, 1,5, 1,6 a u Kamaly to bylo 2,5, 2,7. A mají lepší informace. Asi jsou více mezi lidmi a o tom to je. Teď samozřejmě naše média musela přispěchat na pomoc. Jo. Takže už píší, že vlastně Harrisová to prohrála, protože vsázela na lidi, kteří to nehodili. Že ten poměr mezi muži a ženami už nebyl tak velký. Jo? Že sice pořád jako více žen volilo Kamalu, ale že už to nebylo tak velký. A co tam teda je naprostý blábol, tak je ohledně těch vysokoškoláků, že více těch vysokoškoláků volilo Kamalu než Trumpa, tak to si myslím, že z těch výsledků je naprosto jasné, že to tak být ani nemohlo. Protože jinak by ten rozdíl nebyl takhle obrovský. To je opravdu tak obrovský rozdíl, že úplně jako žasnu. A vzpomínám si, že takhle vyhrál na volitele, a teď já nevím, jestli to byl rok 89 nebo 90, 89, myslím, tak to byl George Bush starší. Ten měl takhle obrovský náskok. Jo? Ale, jak říkám, přátelé, tak jako mě můžete samozřejmě doplnit, protože to všechno tahám z hlavy. Jo? Každopádně je to radost, ne? Jako, co k tomu jako víc dodat? Akorát ta očekávání jsou podle mě trošku větší, než je to, co se může dodat a splnit. Takže v tom já osobně bych byl velice opatrný. Jo. Přátelé, jako opravdu politikům se nevěří a Donald Trump už je jasným politikem, tam se není o čem bavit. Ale byl nádherný ten proslov. Viceprezident, super. Jo, z toho já mám třeba obrovskou radost. Jo. Proto dobře, Trump má nějaký věk, ale má tam vynikajícího viceprezidenta. Vence. Super, tam se jako není o čem bavit. To je člověk na svém místě, takže jak znova opakuji, mám z toho radost, že to takhle dopadlo a teď je potřeba v tom pokračovat i u nás. A já na to volně naváži, protože jsem koukal na celou tiskovou konferenci po návratu Roberta Fica na Slovensko a po, jak říká, rokování vlády. A to je taky hodně vypovídající o médiích, teda jo, musím říct, protože Robert Fico tam jasně popisoval, jak ta cesta probíhala,
co se podepsalo, co se nepodepsalo, jaké tam budou výhody pro Slovensko, co je možné ještě udělat a tak dále. A ty novináři si pořád jedou svoji. Jo. Jako naprosto správně řekl, že Slovensko nemá co radit Číně, jaké má mít uspořádání. A že tam je střední třída, který je přes půl miliardy. Kterých je jako přes půl miliardy, umíte si to představit, přátelé. Jo, to znamená, to je tak obrovská kupní síla, že se nám o tom ani nezdálo. Takže ta ekonomika, daří se jim, mají inovace, jak řekl Robert Fico, kdybychom jim šli naproti, teda oni nám šli naproti, ta Čína, tak v podstatě nejsme schopni vůbec jako dojít. Jo, inovace, technologie a tak dále. Jo, takže já osobně bych byl rád, kdybychom to tady měli stejně, jenomže u nás to tak není. Jo. Ty teď konce krčí v rohu, protože po tom, co všechno flusalo na Trumpa, tak se tam v Bílém domě nikdo z nich neukáže za celé 4 roky, to je naprosto jasné. Pokud by tam zůstala tahle vláda, prezident náš jako vůbec, že jo, tak ten řekl, že Trump je odporný člověk, tak že se s ním nebude vůbec bavit, no, že by mu ani ruku nepodal, no, tak to je úplně směšný, o tom asi jako, no, nemá smysl nějak komentovat, to je malost blba, jo. To jako, s takovými lidmi se těžko o něčem dá hovořit. Takže tady musím říct, že kde nic není, smrt nebere. Jo. Další, co teda říkal Robert Fico, tak to se mi moc líbilo, to odškodnění těch lidí během covidové doby, že to bude 3,3 miliony eur zhruba, jsou to ty pokuty, je to to, jak vás uzavřeli, vy jste si museli platit jídlo 14 dnů někde na hotelu a tak dále a dělat ty separace a podobně, tak to je správný krok. Jo. Přece nikdo nemůže říct, že něco takového je špatným krokem. No, není to lehký teda, musím říct, když bojujete s těmi médii a ty se drží zuby nehty a mají pořád tu svoji mantru a tak dále, tak já když si srovnám opravdu tiskovou konferenci Roberta Fica a tiskovou konferenci Progresivního Slovenska, tak to je tak obrovský rozdíl, že to nemá srovnání v podstatě. Jo. To znamená, zaplať pánbůh, že aspoň na tom Slovensku mají lidi rozum a zvolili si Roberta Fica a věřím, že v tomhle budou pokračovat, protože stejně tak vynikající, co říkal ohledně Ukrajiny. Jo. A právě v tom kontextu s Donaldem Trumpem, samozřejmě, že všichni, jako kdo jsou normální, tak ví, že ta válka se neukončí za 24 hodin. Ale pozor, jedna věc by se podařit mohla, a to je klid zbraní. A ten klid zbraní, to je ten první krok k tomu, aby potom mohlo dojít k tomu rokování. Že jo? Bez toho to nepůjde. Jako těžko můžete jít na kulatému stolu a střílet po sobě. To jako není možné. No, takhle to neprobíhá. Takže tohle by byl první krok. A i kdyby ten se povedl Donaldu Trumpovi, jak je to jako super. Ovšem, když se podívám na ty zprávy rozporuplné teda ze strany Kremlu, to znamená, Vladimír Putin, pokud se nemýlím, tak negratuloval Trumpovi. Možná se to změní, jo? Možná to za 2 hodiny bude jinak, ale teď ty informace, které mám, tak jsou takové, že nikoliv. Jo? Řekli, že prostě jsou ochotní k jednání, to jako jo, to je dobrý. No ale pozor, jako Volodymyr Zelenský, ten okamžitě otočil a řekl, že věří tomu, že jako Donald Trump prostě pomůže Ukrajině a že to bude tam, no, tak jako pomůže ukrajinským lidem. Ale ne ukrofašistickému establishmentu. To znamená, ta situace bude úplně jiná, než si to někteří malují. A další teda záležitost je samozřejmě, co se týče vyzbrojování. Pokud Donald Trump bude trvat na 2% HDP, tak máme problém. Nejenom my, jako i další státy Evropské unie. A my tady máme teď tolik problémů, co se týče ekonomických otázek, že v podstatě jsme zavalení až nad hlavu. Takže přátelé, tato dvě témata jsem považoval za důležitá do večerních zpráv a nemá smysl to nějak okecávat a já vám všem přeju, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří, přátelé, a mějte se krásně. Na viděnou.